Koho jste dneska potkali, anebo koho byste chtěli potkat? Já si přesně pamatuju den v roce 2006, když jsem potkala mého dnešního hosta, ženu, která když mi nabídla tykání a přátelství, tak právě ten den se stal mým bodem zlomu. Ahoj Eliško. Ahoj Evi. ty jsi už trošku tady mi naznačila, že se nepamatuješ přesně ten den, kdy jsme se potkali. Já jsem tenkrát pracovala na televizi Prima. To vím. A já tě pořád mám v mém telefonu jako Eva Prima. Takže Prima Eva. Prima Eva. Ano. Ano. Absolutně. A vždycky jsi byla Prima pro mě. Takže. Já jsem pracovala jako scenáristka a ty jsi tam tenkrát přišla jako můj host. Ano. A já se přesně pamatuju, jak jsme jeli do Alp s rodičema. Mě bylo nějakých 23, 24 a četli jsme tu tvoji knihu. Ano. Opět jsme ji hltali. No, můj taťka se hlásil, ježiš, pravičák, to je super, a Evinko, takový musíš mít kamarády. A pak si teda pamatuju, to bylo pro mě zajímavé jako porovnání, když jsem tvou knihu četla, kdy bylo to druhé vydání, to bylo minimálně 10 let poté. 16. Akorát 10 let. Přesně 10 let poté. Přesně před americkýma volbama. No. A já jsem ji četla úplně jinak. Protože já jsem vlastně mnohem jako víc a řekla bych jako s těžkým srdcem pročítala ty stránky, protože už jsem doma měla malýho Františka, že jo, tenkrát 4letýho. A když jsem četla ten tvůj příběh, jak jsi v osmi letech šla sama za tatínkem do Ameriky přes známý, jak tě vlastně vyslala rodina, tak já si to vůbec nemohu představit. Jako vůbec. Já když dneska vidím toho svého malého chlapečka, že bych ho měla někam poslat, to, jak na to vzpomínáš dneska? No, já vzpomínám na to tak, že si teďkon uvědomuju, že mnoha z mých zvyků a návyků a očekávání přichází právě z této doby. A já jsem šla s maminkou přes hranici pěšky a ona měla bratra na zádech, protože tomu bylo jenom 3 a mě bylo 8. A museli jsme asi do 5 aut sednout, než jsme se dostali do stodoly, kde jsme museli sečkat, než byl žádný měsíc a hvězdy, aby nás bylo vidět. A ty lidi, ty úžasný lidi, kteří nás převedli přes ty šumavské kopečky, byli manželé, kteří tam měli farmu a on pracoval na světelech. Přes hranici, ty světla, které takhle přicházely. A ona to měla s ním vypočtení. Jak můžete jít. Přesně, kdy musíme dolů a kdy můžeme chodit. A kdy nastal ten zlom, ale že ty jsi pokračovala do Francie a maminka s bratrem šli do Anglie a ty jsi zůstala sama? Ne, všichni jsme šli do Francie. S maminkou jsem šla do Francie. A tam jsem byla ve škole, bratříček ještě ne, ale a nastěhovali jsme se do domu, kde žil taky můj teda bratr mý maminky a jeho rodina. Tam byla, měli 2 kluci, takže my jsme se k ním, oni utekli trošku před námi a my jsme se tam nastěhovali za nima. A maminka pak, ale to už je po roce, já jsem rok tam byla ve škole, že si pamatuju, jak jsme byli jedna Maďarka, jinak to byli francouzský žáci, jedna Maďarka a já. A ta Maďarka byla první ve třídě a já druhá. A tak jsme tě Francouzům naučili. Ale já jsem se musela naučit francouzsky, piky, ten jsem neuměla. Ona už tam byla další dobu. A potom přišel Jan Mládek a vzal mě do Ameriky. Jan Mládek byl tatínkův. A proč tebe jenom? No, protože maminka už odešla dávno, už předtím. Ona se znovu potkala s Milanem Smutným, který ho znala ještě, když byla mladá. A takže uzavřela vlastně druhé manželství potom? Uzavřela druhé manželství, protože ona už byla rozvedená, ona se musela rozvést kvůli tatínkovi. To musela ještě v Česku, protože jinak by nás doopravdy pronásledovali od začátku, víš, protože by věděli, že tatínek je v Americe na obchodní cestě, tak by to špatně dopadlo. To špatně dopadlo, to by nešlo. Mě ale zajímá, víš, třeba dneska máš vnoučata, máš 3 vnoučátka, krásná. No. A nedovedu si představit. Přesně tak. Ne, nedovedu. Je to. A taky se strašně bojím za ně asi víc, než bych musela, protože ta věc v Americe je hrozná teďkon, jako tam ty školy, to je šílené, co se tam děje. A mám z toho trošku strach, jak pro
Alexandru, tak pro ně. Doufám, že se to nějak zase střeba a dá dohromady, protože je to ubohé teď v Americe. A když se vrátím zpátky ještě do toho období té 9leté Elišky, když už šla do té Ameriky pomalu, je něco, co myslíš, jako, že ti to dalo do toho života, jako v tom pozitivním slova smyslu? No, dalo mě to určitě sílu obrovskou. A nejenom to, ale víš, mě pak vychovala moje babička, která měla manžela, který ho popravili nacisté, protože on odmítnul spolupráci. On, když přišli v 39., tak chtěli na něm, aby za velký peníze jim prodal jeho většinový podíl v Melantrichu. A on řekl ne, protože věděl, že to budou používat jako propagandu pro nacismus, takže absolutně ne. A řekl jim ne 5krát. A po 6 obklopili jeho postel večer ve 2 hodiny ráno a ten další den večer babička slyšela, že byl popravený. Takže ten byl můj životní důvod, proč jsem šla do státní služby, proč jsem jako si tak strašně prostě byla hrdá na to, že ta Amerika je svobodná, byla svobodná. Teď už taky to moc není, ale... A když jsi byla v Americe, tak babička šla za vámi, ty jsi tam vyrůstala s tatínkem. A nechyběla ti ta maminka, nebo bavili jste se o tom, vlastně jak jsi vyrůstala v té Americe, jak vedle s tatínkem? Já jsem maminku nikdy, trošku zpátečně, já mám velice dobrou známou v Americe, která celý život nenáviděla maminku. A protože myslela, že jí maminka dost nedala kredit za to a prostě nepodporovala dost a tak dále. Já nikdy neměla žádnou nenávist nebo vůbec nic takového negativního vůči mým mamince. Já jsem si hnedka uvědomila, že jako co bych asi já udělala. Právě to beru taky trošku jako tady, že to patří na tu českou scénu, kde tolika lidí něco utrpělo za tu dobu té totality. A když si zhýčkaná holčička mocného továrníka, která měla vždycky všechno, a teďko najednou asi vzala a zase měla všechno, a teďko nic, jedním baťochem přes hranici, tak já si myslím, že to musí být šílený jako dopad na člověka. A já jsem ní to nikdy neměla za zlý. Teda trošku jsem to cítila, když jsem byla tak 9-10, protože ona neměla ten dar dát najevo, že jako obejmout třeba, dát lásku. Ano, dát lásku. A nebo napsat doopravdy dopis. Jo? Já dostala vždycky nějakou kartičku na narozeniny a nějaký svetřík nebo něco takového, ale bylo to spíš jako chladnější. A to vždycky bylo. Ale to byl její typ, asi jí to pomohlo přes ty kopče, který musela taky ona navigovat. Ale, a kde jsi viděla maminku pak vlastně po té dlouhé době v Americe? Kdy jste se setkali? Já jsem ji viděla, když mě bylo 17. Jste se navštívili. Přiletěla jsem do Ameriky, když mě bylo 9, takže akorát na Columbus Day, když byla ta velká paráda v New Yorku, takže to bylo úžasné. Jaká jsi potom byla ty, maminka? Protože já znám tvoji dceru Alexandru. Podporovala tě hodně, když jsme dělali spolu kampaň? Jo, my jsme byli velice, velice blízko. My jsme vždycky byli a jsme dodnes jako doopravdy velice máme blízko k sobě. Vy jste si volali vždycky, strašně moc si pamatuju, že fakt jako často jste si volali. Během covidu, teď, když jsem byla v té Floridě, tak mě volala 2x denně nejmíň. Jako Alexandra je velice expresivní a úžasná, má cit prostě. Tak ona to byla tvoje jediná dcera, je to tvoje jediná dcera. Ty jsi ji měla v 38 letech, tuším. Takže vlastně tak, jako říká se v Čechách, vymodlený dítě. Ano, a že jste měla určitě vymodlený dítě. Měla jsem
předtím jsem dítě ztratila ve 3 měsících, jako něco se stalo a prostě nemělo to být. A tak jsem doopravdy toužila, že A vy jste měla jako ideální život, to si každý může přečíst v knížce, a pak jednoho dne se stalo, že vlastně od vás odešel tvůj manžel Alexandr tatínek. Ano. Zblížilo vás to s Alexandrou, nebo co se stalo? Ne, já myslím, že jsme vždycky byli si strašně blízko a bylo to stejný. A to bylo nesmírně těžký, co se stalo. Já jsem nikdy taky necítila žádnou negativitu vůči manželovi, protože víš, ono je třeba se vždycky zeptat sám sebe, protože nic není jednoho člověka chyba, vždycky je to dva. Mm-hmm. Jo? A je fakt, že já mu věřila. a to bylo... Jako, já mu věřila nad tím, co bych měla věřit, jo, a on to dobře myslel, já myslím, ale on myslel, že se stane obrovský boháč, jo, a že má ten deal, který je to, a že já nic jemu nerozumím, což já jsem řekla, ano, já biznesu vůbec nerozuměla, ekonomika mě nic neříká, takže ať jsem ji studovala ve škole a na univerzitě, ale jako nebylo to můj favorit předmět. Takže já jsem prostě... On byl ta hlava on rodiny. Byl ten, hlava rodiny a on byl ten, který dělal tyhle ty všechny možný deals a jako investment banker a věřila jsem mu. Jako stalo se to, že najednou jsme... Všechno spadlo. Abyste se museli odstěhovat vlastně z hodiny na hodinu. A na to byla Alexandra úžasně připravená, ale já jsem zase nikdy neřekla nic špatného o něm, protože já myslím, že to je důležité, aby dítě mělo rád oba dva rodiče. To je velice důležité. A mělo tu možnost, a ona do jeho smrti byla velice... taky se starala o něj. Já si pamatuju i ty, že tenkrát jste se ještě viděli. No, já že šla vlastně na jeho pohřeb, určitě. Tam byl respekt na obou stranách a ten se nezničil. Jak moc ti pomáhala víra v těchto těžkých třeba dnech, protože jsi jich měla hodně. To byl ten klíč. A já vím, že třeba když jsme dělali tu kampaň do Senátu, tak my jsme pracovali do soboty, do večera, úplně do noci, ale ty z neděli ráno byla připravená, nalíčená, nastrojená a šlo se do kostela. No. Každou neděli. Každou neděli. Já to vždycky jdu, ale ono to není o tom chodit do toho kostela každou neděli, ale je to o tom, co ta víra přináší člověku. Mm. A já myslím, že to dává obrovskou sílu. A taky možnost... Víra učí odpouštění a víra učí prostě, aby se člověk na tom světě pobil s věcma, kterými se musí pobít, ale dává sílu. A já to dodnes, já bez víry bych jako nebyla já. Já si myslím, že... A to je úžasný, že Tomáš Garrigue Masaryk řekl, že musíme, protože tam se taky jednou ukázala na začátkách jak nějaká mravní bída trošku v něčem, v nějakých věcech. Nevím, co to bylo, protože já nejsem historika, neznám ty podrobnosti historie, ale on se k tomu vyjádřil a řekl, že musíme budovat civitatis Dei. A to je velice zajímavý, že on by se takhle byl vyjádřil, to bylo a pak nedaleko poté Baťa řekl, mravní bída je příčina, hospodářský pád je následek. A to jsem tuhle na nějakém programu řekla a ta paní mě volala naspátek a řekla, víte, že se to opakuje všude teďko. Ale je to fakt, je to... To zasáhlo americkou společnost teď. Protože si lidi neuvědomili, že prostě nesmějí slevit na ten, protože ta důvěra je tak potřeba důvěry v životě, aby jsme doopravdy někomu věřili, aby oni byli důvěryhodní zase. A to já myslím, ten svět by úplně klapal úplně jinak, kdyby tohle to nebylo trošku zmarněno.
v poslední době. Já se ale vrátím ještě zpátky, protože tady chci, nebo musím zmínit tu tvoji kariéru a etapu vlastně v Bílém domě. Protože to je to, co taky vlastně na každé té stránce tam každý čtenář hltá. A mě třeba zajímá, a vím, že několikrát na kurzech etikety o tom vyprávěla, ty jsi nastupovala za Kennedyho vlády. Ano. Poslední dva měsíce si pamatuju, že jsi ho zažila. Ano. Já jsem začala v srpnu a on zemřel v listopadu, 22. listopadu. Jaký to třeba bylo? Jako ve chvíli sedíš v tom Bílém domě a teďka ti přijde informace, že byl prezident postřelen, no, ještě se neví. Bylo v poledne a já jsem byla v obchodu koupit kalendáře na nový rok, protože bylo 22. listopadu, až jsme museli mít nový ty, tak jsem šla koupit kalendáře. A to ještě, když byly kalendáře, teď je to všechno mechanicky, ale technicky. A tam v tom obchodu najednou přišlo rádio, což nebývá, že by hlásili, že byl postřelen. Tak já to pálila naspátek přes ministerstvo do Bílého domu a tam už to bylo... Jako, už to řešilo. Už se to řešilo. A byla to velice tvrdá doba a já myslím, že on byl, Kennedyho bylo třeba, aby ten národ zbudil. A já myslím, že to udělal. Mm-hmm. A bohužel jo, to nebylo všechno, co ten národ potřeboval. Mm-hmm. A já myslím, že Lyndon Johnson byl teda pro národ úžasný prezident, ale byl absolutně poražený z té války ve Vietnamu. A to byla válka, kterou on za to nemohl, jo, ale on dostal, on je pořád s ní spojený, jo, protože za něj to vlastně bylo. A on neměl tu odvahu a právě proto odvaha v prezidentu je tak důležitá. To je z toho jsem se tohleto naučila, jo, že musí ten člověk mít odvahu, aby to kormidlo otočil, když to chce. A to nikdy nezapomenu, když jsem pak poté, co Nixon tu válku skončil. A oni i ze začátku, když ještě Nixon a Kennedy bojovali proti sobě, tak Lyndon Johnson, to mě řekla jeho sekretářka, se podíval na televizi a řekl, ukázal na Nixona a řekl, a tamhle sedí další prezident Spojených států a nebude to tak špatné. And it won't be so bad. No, to si pamatuju dodnes. A on pak, když se stal prezidentem, to mnoha lidí neví. Oni se stali doopravdy dost, jako, i když jsou protějškovi, jako jeden republikán, druhý demokrat, tak se stali, měli takový kamarádní vztah. A když jsem potom, každý prezident dělal už od té doby, delší dobu od Hillary, už to neexistuje, ale dělal takový prayer breakfast v Bílém domě. Aha, jako pro tým, pro zaměstnance? Ne, pro veřejnost. Pro veřejnost. A bylo to, mnoha z toho bylo i televizovaný. A vždycky tam byl někdo jako Martin Luther King, například velice často tam chodil na ty prayer breakfast. A byl tam Martin Luther King pozván Nixonem na prayer breakfast, kde také byl pozván Johnson a byla jsem pozvaná já. A když jsem šla před tu recepční linku, tak se obejmuli a mě obejmuli a tohle to už oba dva. A cítila jsem, jo, že je to taková úleva u toho Lyndon Johnsona, že on doopravdy respektoval to, že Nixon měl tu odvahu tu válku skončit. A s Kissinger jsem se jednou o tom bavila a ten mě řekl, já nebyl ten strateg v této situaci, to byl prezident. On, a tohle to Kissinger, který má ego jako obrovský. To přiznal. Přiznal, že to byl Nixon, který to... Eliško, ty jsi potkala nesmírně moc zajímavých lidí tam, ať už pět amerických prezidentů, pro které jsi pracoval, ale třeba Martin Luther King, mám pocit, že to ani mě si neřekla, tak si říkám, wow. Kdo třeba na tebe jako zanechal největší dojem? Kdo tě překvapil? Na koho nejradši vzpomínáš? Že v tobě zanechal tu emoci, že tě to zahřálo u srdce a mile tě překvapil lidsky? Tak to je těžké říct, ale já ti řeknu jednu věc a to je, se vrátím k člověku, kterýho jsem strašně cenila v těch letech
v Bílém domě. A to byl John Huntsman. Mm-hmm. A já, když jsem sem přijela, tak jsem, já vždycky jsem hledala v Americe nějaké knížky, které by byly nápomocné k něčemu, co to. A když jsem, John Huntsman byl v Bílém domě za doby Nixona a pracoval pro Ehrlichmana, který byl ten trošku darebák, který sice, ale který pan prezident ho nešel proti němu, až by měl, ale ta celá aféra v tom demokratickým, jak se probourali do demokratický kanceláře během voleb. Watergate. Watergate, ta celá Watergate aféra byla, Ehrlichman v tom měl velké dlouhé prsty. A John Huntsman pokaždý, když jsem něco dostala na stůl, co jsem řekla, tak tohle to by nemělo být pro prezidenta, tohle to prezident by neměl podepsat. A byl takový tvoj jako tak učitel teda? Tak jsem volala John Huntsman a řekla jsem, John, I need your help. Já potřebuju tvoji pomoc v tomhletom. A když mě podpoříš, tohle to je nesmysl, aby prezident dělal to. A není to správný. A on vždycky, si pamatuju, mě v tom doopravdy pomohl a podpořil. A já jsem měla takový vztah. A pak jsem se dívala v té knihovně a vidím tam knížku John Huntsman. A Winners Never Cheat. Vítězové nikdy nepodvádí. A tak já jsem to sem přinesla anglicky a pořád neustále jsem o tom mluvila. A už je česky. A ona byla přeložená do češtiny. A já jsem od něj dostala pak krásný dopis a teď pak napsal další knížku, která byla Barefoot to Billionaire, a kterou mám, to ti půjčím, protože to stojí za to. Je to tlustá knížka, kde on vypráví o jeho životu. A on začal, on byl teda na Wharton Business School, ale když začínal, tak on si musel půjčit boty od strýčka, protože neměl boty, na který šel jít na pohovor. Takže to byl úžasný člověk. A on pak postavil tu největší, nebo jednu z třech největších světových chemiček, Huntsman Chemical. Ale dělal to poctivě. A ta knížka stojí za všechno, já myslím. Já mám úžasný odezev o ní. Četla jsem ji dvakrát taky. Když potom si odcházela z Bílého domu, to už si měla Alexandru, vlastně, jaký to bylo po tolika letech vlastně uklidit ten stůl a vědět, že už se tam asi teda nevrátíš? To byla obrovská jako životní etapa v Bílém domě tvoje. No, ale já zůstala pořád v Bílém domě. Do to Alexandře už bylo, já nevím, ještě jsme tam chodili na Vánoce. To vím, že to bylo při Alexandře, ale jakože když si je tam opravdu jako končila, protože to bylo teda za vlády George Bushe staršího. Já končila kariéru teda. Šla jsem do důchodu v 1990, tož bylo koncem Bushe. Ale já jsem byla v Bílém domě do roku 80 něco. Jako já jsem ještě byla 10 let na ministerstvu zahraničních věcí potom. To vím. Takže a tam jsem šla díky George Bushi, protože tam jsem chtěla jít napřed a Bush mě nedovolil. Jo. Takže on pochopil, že Reagan měl svoji osobu, která mu vždycky dělala to samé, co já jsem dělala pro těch 4-5 prezidentů předtím, tak si vzal tuhle tu osobu a já jsem neměla místo. A to se mohlo stát kdykoliv během těch 5 let, totiž 5 prezidentů, co jsem tam byla. Ale tak přišla ona a Bush mě i hned napsal takovej handwritten, ručně psaný kartičku, řekl, nenávidím, co udělali, I hate what they have done, ale mám pro tebe práci na ministerstvu zahraničních věcí. A zavolej
tak mě zajímá právě už ten pocit, toho, ten moment. Jako, když víš, že vlastně jako z toho Bílého domu od toho prezidenta pátého odejdeš na ministerstvo, no. To je jedno, kamkoliv, ale a teď dostaneš jako zprávu od George Bushe. Jako, ty mi to tady vyprávíš, jak kdyby to každý zažíval každý den. Ne, ale on byl doopravdy úžasný a citlivý. A já ti řeknu, já jsem jednou, když byl Nixon prezident, tak já jsem posílala ty vzkazy, protože to byla moje práce, když byla nějaká ceremonie, nějaká významná událost v tom. A v Texasu on se ucházel o senát a on prohrál ty volby, ale tyhle ty první volby pro senát. Ale já jsem v tu dobu psala na jeho podporu od Nixona a nějak se to dozvěděl a pak, když jsem ještě pokračovala v Bílém domě a on už byl úspěšný. No, tak o mě někdo napsal něco do novin. A bylo to v Houston novinách. Takže jsem dostala od něj zase další kartičku, takovou Dearliška. Já jsem otevřel dneska noviny na cestě naspátek do Washingtonu a vidím tvůj smějící se obličej a krásný článek. Mm-hmm. A tohleto. On byl takovej citlivý. To uměl. Uměl. No tak ostatně to já si pamatuju z tvých kurzů etikety, že jsi vždycky říkala, když přijdu z večírku nebo někam, tak osobní vzkaz, poděkovat, poslat květinu a to. Mám několik osobních vzkazů od tebe taky schovaných. Takže a obdivuju tě, že vlastně každý rok na Vánoce posíláš kolik? 800. 800 a opravdu ručně si to podepisovala, takže to jsem zažila taky několik, že... Teď už ne. To děláš. Takže pojďme rychle do 90. let. Vy jste se vlastně vrátili i s tatínkem sem, který tady chtěl být pochován. No, do toho přišel rozvod. Vlastně jsem se vrátila sama a až v 98. se vrátil tatínek se mnou. A to už byl doopravdy na tom... nemocen a chtěl dožít tady. Což jsem splnila? Což je pohřben na Šumavě. Ano. A to bylo krásný. Mm. To Simona Šaturová zpívala Ave Maria v lese. To bylo absolutně úžasný. To nikdy nezapomenu. Eliško, já se vůbec neptám v průběhu toho našeho povídání, co jsou tvé body zlomu, protože vždycky se snažím to nějak shrnout. Tam ale žádný není. Žádný není, je to lidé. Ježišmarja, jako kdybys měla říct jako jednu věc v životě, nebo maximálně tři nějaký okamžiky, které ti zůstaly nejvíc v srdci, nebo které tě změnili, posunuli, něco, co nikdy nevytěsníš. V tom pozitivním, to, tolik. Ono je jich tolik, to doopravdy, ale víš, já jsem tak vděčná, že mohu být tady a já jsem vděčná, že mě po tolika let to Česko vůbec přijalo a přivítalo a jsem tady tolika úžasných lidí, jako si ty potkala. Doopravdy, který mě pomohli k tomu, co jsem doufám ještě udělala tady. Mm. Takže já myslím, že o tom to je. Je to všechno o lidech a je to o kontaktech s lidma a o tom splnit, co slíbíš a přijít vstříc, když je nutno jako někomu. Ale o tom to je a já myslím, že... A jsi doma v Čechách nebo v Americe? Já jsem doma v obou. Ale teď mě trápí Amerika. Hodně trápí, protože já, když jsem sem přišla v roce 92, tak jsem mohla použít Ameriku jako velký příklad a vzor. A bohužel zažívá Amerika teď etapu, kde to je hodně... Vím, já dlouhé povídání s tebou vždycky o politice, protože vím, že to opravdu hodně prožíváš. Každopádně já chci, aby tenhle rozhovor i za 10 let byl aktuální, což myslím, že všechno, co jsi řekla, tak je velice inspirativní. A kdyby si teď měla vlastně něco popřát nám, jako rodinám, mladým rodinám, protože jsi vždycky moc hezky mluvila a vzdělávala i malé děti. Pro budoucnost, pro demokracii, co by to mělo být nějaké tvé poslání? Ty dětské kurzy já myslím, že to byla dobrá,
dobrá věc. Pamatuju si první společný. Ano. A já jsem ostuda, protože Františkovi bude 11 a ještě jsme tam nebyli. A přitom to je tak 15 let, co jsme začínali. Je zajímavé, že tolika lidí, který potkávám teď, který na tom byli a už jsou většinou. Ano, a to je krásné. Ale já myslím, že doopravdy ten pojem, který já v těch dětských kurzech tak podporuji, je knížka, která byla psaná pro dospělé a která se jmenovala How Full Is Your Bucket? Jak plný je tvůj kýbl? A je to knížka, která byla na bestselleru v Business Books jako mnoha let v Americe. A někdo chytře to vzal a udělal z toho knížku pro děti. A je to krásné, protože každý z nás má neviditelný kýbl s vodou, který je buď plný, anebo prázdný. A když něco uděláme hezkého, nebo řekneme někomu něco hezkého, nebo ho potěšíme nějak, tak ten kýbl se nám naplňuje. A když naopak jsme zlí a nepřející, tak zase se ta voda vyprázdní. A tak já dávám, jak víš, kýblíček čokoládek po tom školení dětem, aby si vzpomněli na to, aby dělali věci, aby si ten kýbl měli plný. Takže, ale já si myslím, že to je důležité, aby rodiče to ten názor toho nebo ten ideál toho podporovali a aby hlavně naučili dětem zodpovědnost a umět přiznat chybu. Protože já věřím, a tohle to je moje absolutní přesvědčení, že z chyb se učíme všichni. Kdybych ti řekla, kolik chyb jsem já udělala v životě, jo, ale vždycky je dobře tu chybu uznat a říct tak zítra ne. A právě proto je dobře každý večer i pro to dítě si říct tak, jak jsem to dnes mohl udělat líp. Myslím, že je to důležité, aby rodiče dětem připomněli, že je nesmírně důležité umět se přiznat k chybě, kterou udělali, když udělali chybu a něco se z toho naučit. Nesvěc to na někoho jiného, to je to nejhorší. To jsem si dodnes pamatuju a Alexandra si to dodnes pamatuje příklad toho, že dvě děvčata na každé straně od ní mluvili v třídě přes ní. A profesorka, kterou ona milovala hudby, jí se odvolala na Alexandru a řekla, Alexandru, jestli nepřestaneš rušit, tak já tě vyndám z třídy. A ona přišla domů celá v breku, že jí nejlepší, nejmilší tohle. A já řekla, tak víš, Alexandru, tady je jedna věc, co si musíš naučit z tohohle. Že jednou se stane, že ty uděláš něco, co bylo špatné a někdo za to dostane. A je na tebe, aby si vstala a řekla, ne, to nebyla. To jsem byla já. A omlouvám se za to. A to je, jestli si tohle to budeš pamatovat, a ona si to dodnes, to je pamatuju. Ty si to pamatuješ, jak jsem byla. Jo. Tak to je krásný příklad. Ne, je to maličkost, jo, ale je to, vyplatí se to. A potom v životě jsem to zažila mnohokrát, tohleto. Takže, a jak blízko se člověk, jak se přiblíží člověk k člověku, který prostě řekne, sorry, já jsem to tak nemyslel, nebo protože všichni říkáme a děláme věci. Jsme zpátky u toho odpuštění ostatně, i to se říkala. Ano. Adeško, já ti moc a moc děkuju za to všechno, co pro nás děláš, pro všechny. Já tobě děkuju, co ty děláš pro všechny a co ty děláš pro ženy v České republice. Ne, doopravdy, Evo, si vzorem si a já to viděla a já si děkuji Pánu Bohu, že mě na tebe obrátil, protože doopravdy si myslím, že to měl v tom nějaký prsty, protože to bylo úžasné a jsem velice vděčná za to je přátelství. Jo, já děkuju, Aleško, děkuju moc. Děkuju.